Dlouho očekávaná oprava jediné přístupové cesty do obce Novina na Sokolovsku se letos konečně uskuteční. V minulosti obyvatelé kvůli stavu komunikace sepsali petici a uvažovali o odtržení od města Sokolova. Pro občany Noviny, ale nejen je, máme dobrou zprávu, že jsme obdrželi dotaci přes místní akční skupinu na obnovu této komunikace získáme částku větší než 1,5 milionu korun, takže ještě v letošním roce budou zahájeny práce a ta část, která je v nejhorším stavu, bude vyasfaltována. Částka ale nestačí na celou komunikaci. Proto se opraví horší část úseku v délce asi 1 kilometr. O peníze na zbytek bude město žádat příští rok. V loňském roce se vyčistilo okolí cesty, zanesené strouhy a propustě. Osazeny byly také lampy veřejného osvětlení. Karlovarský kraj nechal vyspravit úsek podél zahrádek asfaltovým postřikem a drceným kamením.